Ožině, já jsem Septima, jsme tady u Diabla 3. Jak slyšíte, můj hlas je opravdu nádherný, ale opravdu nádherný, takže se budu snažit mluvit aspoň trošku. Pauznem písničky a jdeme na to. Chtěl jsem vám ukázat, tady už vyšel novej patch na Diablíčku. Hezky tady, teď nevím, co mě vyskočilo. Že jo, máme tady tournament a takový ty hezký věcičky. No, už mě padly i nějaký legendárky. Vidíte, Paragon už není takovej, jak jste byli zvyklí dřív. Už je tady takovejhle hezký a rozděluje se to tady do těch čtyř věcí. Máme tady nějaký menší spely, nějaký změny ve spelech, ale hlavně tady jsou takovýhle lepší pasivky, takže se máme na co těšit. No a už mě padly teda nějaký legendárky a padla mě zrovna tady tato one handka, která je Thunder Fury převzatá z The totálně z WoWka. A ta je úplně brutální, můžu si ji pouze vynachválit, opravdu úžasná. Dokonce má i Life After Kill, takže super, ještě se soketem, takže nádhera. Padla mě dokonce i tady takováhle, ale ta tam bohužel nemá soket, takže kdyby místo toho stunu radši, co tam je dole, to sekundary, kdyby to tam radši místo toho byl soket, tak by to byla úplně nejvíc parádní zbraň, a hned bych to vyměnil. Můžu vám ukázat, jak vypadá, že jo, tady takhle, moc hezký. Ale dám si samozřejmě tady tuto. Padl mě dokonce i tady nějaký vrist, ale nic moc. Pak tady toto, to už známe z dřívějška. Padl mě ještě jeden prstinek, ale ten mám v bance, tak vám ukážu až potom. A pak je tady nový socket, že jo? Resistance na cooldowny, na increased damage, na elitky. A pak tady je nová věc na crafty, ale to si myslím, že ještě nemá smysl tak nějak se do toho pouštět. Máme tady event. Za eventy jsou... Trochu to snížím hlasitost, protože... se mně zdá, že to... že mě to úplně strašně moc přeřvává. Tak se pustíme rovnou tady do tohohle. Ale myslím, že těch 100 nestvůr nezabiju, protože to hraju na Torment 4 a ještě nemám takový equip, abych si to tady s tím dělal, abych si z toho tady dělal prdel. Ještě se teprve nějak dostávám do toho, jak hrát teď tady tohohle Barbara, protože úplně znemožnili hraní Virvindu. Ten Virvind je úplně naprosto oddělaný. A já to dokonce stihnu, takže mám bonus chestku. Nádherný. Zabijem zbylý hajzly. Jo, vlastně ono je to úplně jedno, protože ta bonus chestka je až na Torment 6. Tak ne, není. Nádhera. Jo, vidíte, zkušenosti jsou trošku za ty questy jinde, což se teď vyplatí dělat jenom ty questy. Žluté věci jsou o trošku lepší, ale to já sbírat nebudu. Otevřel jsem to všechno. Jo, tu bílou jsem neotevřel. Pora. Tak. Myslím, že ti top hráči teď farmujou jenom tady tu chestku a nedělají nic jiného. A jelikož to dělají v grupě po čtyřech, že jo, tak se dostanou čtyři do toho aktu takhle a pak zabijou, se pozvou jednotlivě takhle do grupy a mají to vlastně čtyřikrát, což je úplně super. Já si ještě zvykám tady na ty nový spely, protože Virvind ten prostě už dělat nejde. Protože už to nedává, ten battle rage už nedává rage, negeneruje, takže, ne, jo, negeneruje, řekl jsem to dobře, ne, jde, seru na to prostě, víte, co myslím, a tak to nejde, takže
se musí vytvořit takovejhle alternativní build, který mě napadl. Pak jsem se díval na Kongora ještě, jak on to hraje, ale ten má udělanou tu handku, takže to hraje úplně jinak. Ten tam má... Já vlastně ani nevím, co on tam má. Myslím, že tam má místo Leaping Strikeu, tam má dokonce nějaký Church nebo co. A hlavně používá tu handky, takže zcela jiný build. Jakože jinak postavený na tom. Asi je to lepší. Pravděpodobně se podle něho zařídím, protože přece jenom je to topař a jede bomby. Takže... Já ty bomby chci je taky, takže se budu řídit podle něho. Z elitek, jak vidíte, padá míň věcí. O hodně míň věcí. Nepadá třeba 10 žlutých, jak to bývalo, ale padá jenom jedna. Padá pouze jedna. Víc jich nedostanete, ani neuvidíte. Důvod, proč sbírám ty bílé věci, je, že z ní dostávám tady tu novou surovinu. Takže proto se obtěžuju se sbíráním těch bílých věcí, když ono to zas tak obtížný není, protože, jak vidíte, věci padají opravdu vzácně. Není to nic, co by, jak bych to řekl, že byste si, jak se dřív by říkalo, že jsem full, tak tady se jdete dřív tisíckrát opravit, než jste full. Už máte plný bágl věcí, který mají nějaký smysl sbírat, že jo? Pokud nezbíráte každou sračku, co plně. Tak. A my se postupně jsme House of Agony 3. Jak vidíte, farmím to na Torment 3, protože můj equip není nijak slavný. Jsem rád, že jsem. A i když se sečetli všechny moje postavy dohromady, dalo mě to pouze level 93. Takže jsem nenaexpil ani tu stovku. Takže to doháním teď. A jde to o dost snadnější, že jo? Protože za ty questy tady je o strašně moc víc těch zkušeností. Tak se to farmí jedna radost. Tak. My se chceme dostat k patchworku. A jsme u patchworka. Už jsme u něho. Tak doufám, že to nebude nějaký velký progres a že lehne rychle. Někdo by si myslel, že se resetovali achievementy, ale oni se neresetovali, oni akorát pouze se upravili podle té obtížnosti. Takže na ten torment se musí prostě zabít znovu, aby se ten achievement tam, aby se tam dostal. Au, jsem nechtěl. Možná jsem si na něho mohl změnit ten klív. Abych měl lepší single target damage. Ale ono je to asi jedno. Lehne tak a i tak. I když ho budu asi, jak se tak koukám, zabít dva dny. Takže... Hajzle, umři. Ježišmarja, když si pamatuju, když jsme to tady progresovali na Inferno, ty vole, ve čtyřech. Byla prdel. Co je, ty nepoběžíš, děláš si ze mě prdel, vole. Ty vole, teď mě ještě trefí takhle. Kokot jeden. Ty vole, a jo, já jsem si to... On má 250 milionů života. Hezky. To se vždycky hodí.
někdo nám píše na Facebooku. Teď nemůžu, zabijím pačvrka. Kluku. Nebo holko. Tak. Ty vole, já jsem omylem použil lékarničku asi. Má půlku života. A toho zabijeme tak nějak minutu. Takže zas tak dlouhý progres to asi nebude. Fresh meat. Použijeme lékárničku, budeme podvádět. Meat good. Au. Umři. Hajzle. Ty vole, ona ta plošina hoří už permanentně. Umři, hajzle, je to tam. Dostali jsme 3 miliony 700 tisíc. A 30 tisíc zkušeností. A achievement za to, že jsme ho zabili na torment. Obtížnost. Padly nám jenom modré věci, takže žádná sláva. To ani nebudem sbírat, protože to nemá cenu. Jak to nepřeskočím? To nepřeskočím, protože zřejmě neumí lítat, anebo by se netrefil. Skočil by z dolů a zabil by se. Bože, je to blbec. Půjdem zachránit pana Archanděla. A... Umři. Tak. Dobrý den, jak se máte? Stranger. Ty seš ale Tyrael, blbečku. No, potřebuju ještě 56 milionů zkušeností. Výborně, 6 milionů. Tak to se vyplatí, to tady farmit. To se vyplatí. Portneme se do Tristamu a tím pro nás končí akt číslo 1. Já jsem si to dneska prošel celý. Docela mě to bavilo, protože v Irvindu už jsem měl pokrk, ale... Tohle je docela v pohodě, tady s těma novejma spelama, tak si to tak nějak užívám. Jo, vidíte, dostal jsem jich 9, takže. To je pohodička. Pohodička, už jich máme 91. Ještě to prodáme, ty modrý věci, a to bude ode mě dneska pravděpodobně všechno. Jo, ještě mě toto mě padlo dneska, to si sem dal ještě. Padl mě ještě tento prstýnek. Ještě tato legendárka. S movement speedem, critical, attack speed. Bohužel, kdyby tam bylo místo Vitality, Strange, možná bych ho i vyměnil, ale takhle to nemá cenu. Ještě si místo tady toho prstinku dám asi ten druhej. Ještě tam mám nějak 27% zkušeností z toho Leoric Signet. Ale taky možná ne, protože by mě zase spadl damage a musel bych si to dát na Torment 2. Já teď odcestuju do aktu číslo 2 a podívám se, co se změnilo v menu. Tady jenom takhle načteme checkpoint, dáme leave game. No a tohle se změnilo.
Aukce už není tady vlevo, ale je tady vpravo dole. Auction House. To je tady. Toto tam absolutně tyhle věci můžu rozložit všechny. Protože už to tam nemá ani cenu dávat. Kolik stojí tady to? Ty vole, to stojí 47 tisíc. Prodat. A tohle stojí jenom 1800. Tohle je docela dobrý prstinek, tak se podíváme. Search for similar, tohle odděláme. Tohle odděláme. Search. Jo, vážně, jo. Takovýhle prstinek stojí 1720. Tak tam dáme 150. 150, co nám to najde teď? Za 1 900 000. Když tady dám 4, nebo dám tam 5. Furt nic. Live oddělám. Nejlevnější za 1 000 000, ale zase tam není ten live. A tady ten prstinek? Jo, oni parej docela hezký. Tak já tady ten prstinek tam hodím za... Tam je ještě ten fer. Seru na to. Tady ten prstinek tam hodím za 1 200 000. A uvidíme, jak to... Ježiši, co jsem to udělal? Já jsem tam nedal bayout. To je chyba. To je on? Jo. Tak. Takhle je to hezčí. No a tady to můžu hodit do hajzlu všechno. Tady toto si nechám, že jo. Legendárky nejdu prodávat. To nevím, co s tím zamýšlí. O legendárky jsou na... jenom na účet. Takže jdou prodávat jenom ty žlutý. Takže už nebude každej sráč, co mu padne nějaká brutální legendárka na 60. levelu, co to čerstvě VXP, tak už nebude mít lepší equip než ti, co tam mají třeba playet 400 hodin a tak, tak to je možná save tady na to, no. Jo, ten Leoric Signet mám kde? Tady. Jo, 26%. Podíváme se, jestli... Jo, já dám... Serge. Nejdražší za 30 mega. Nejlevnější. Ne, jo, takhle. Nejdražší je tady za 1 000 000, ale bohužel chlapec je asi trochu vypatlnej, ten, kdo to tam dal. Nejlevnější je za 30 mega. Takže když mě padne Leoric Signet, tak ho sem asi mrdnu. Jenže to se musí farmit na nižším levelu, to se mě zas nechce. Možná až budu expit Crusadera. No nic. Jo, ještě tady GameSetik jsem vám chtěl ukázat. Tady se otevře ten Adventure, ale to až na Reaper of Souls. Pak je tady nějaký change na questy a pak je tady change na difficulty. A máme tady Torment, já hraju na Torment 3. A může být až Torment 6. Torment 3 a Torment 6 je přesně třikrát takový rozdíl. Nevidíte, tady je 16% bonus XP, tady je 550. No a tak, tak to je ode mě dneska všechno. Tak doufám, že jsem vám udělal nějakou chuť na Diablo, abyste si to koupili, protože jak vidíte, je to úžasná hra. A my se uvidíme u videa zítra. Nevím, co ještě vymyslím. Možná nějakou strategii zase. A nebo se na to vyseru, a protože jsem dneska vykašlal dokonce krev, tak jsem se z toho šel dívat na film a udělal jsem si oběd. Tak jo, tak se mějte krásně. Díky za odběr, za lajky, za nějaký hezký komentář na Facebook, na Google. Nezapomeňte sdílet video a uvidíme se zítra. Tak mějte se krásně, ahoj, doufám. Přejte mě brzké uzdravení. Ahoj.